Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Přece se nenechám chytit. Mě neutečeš, modrý starochu. A co není cesty? Užíme ho, Šmouly, musí tu být cesta ven. Třeba to bude tahle. Zmýlil jsem se, tohle je slepý konec. Přesně, modrý starochu, už si pro tebe jdu. No tak už se neboj, jsem jenom Nemesis, ty vyděšený malý Šmoulo. Já nejdu po tobě, chci jenom šmoulí kámen dlouhověkosti. Zaveď mě k tomu kameni a budeš volný. Šmoulo Fiddle, nedostaneš ani ten kámen, ani mě. S kamenem dlouhověkosti budu moci žít navždy. To ano, ale to by znamenalo konec Šmoulů. Buď mě k němu zavedeš, nebo to bude tvůj konec, modrý starochu. Si mě, ty zloduchu! Můj bludný energetický blesk se uvolnil. Co když mě trefí? Zdá se, že ten šílený kouzelník pokusil také něco ze svých kouzel. To je kvůli tobě, modrý starochu. Kvůli tobě jsem se přeměnil v ohavnou příšeru s hroznou škytavkou. Ta tvář mi zastavila i hodiny od si času. Drž se ode mě dál. Dostanu tebe i kámen, i kdyby to mělo být to poslední, co udělám. Vrátím se pro tebe, ty modrý starochu. Nikdy se mě nezbavíš. Nikdy. Ne, ne, jdi pryč, ty odporný škytáku. Vzbuď se, dědouši, vzbuď se, je zemětřesení a ty máš klidně nějakou šmoulo z ní noční můru. Tak honem, dědouši, vstávej, ty náš čelouši. Och, dědouši, řekla bych, že to zemětřesení přestalo. Možná jen tam, kde stojíte vy. Už jsem zase měl ten můj starý sen s Nemesisem, babčo. Ty myslíš ten, ve kterém tě ta příšera se škytavkou honí kolem močálu a říká ti modrý starochu? Brr, jo, tenhle. Myslel jsem si, že už jsem na toho Nemesise úplně zapomněl. Jejda, dědo Šmoulo, a kdo je Nemesis? Kdysi to byl mocný čaroděj, ale jeho neustálé pátrání po nesmrtelnosti způsobilo, že se přeměnil v ďábla a když chtěl, aby ho dovedl ke kamenu dlouhověkosti... Nasměroval dědouši ho vlastní kouzlo proti němu a z Hezouna se stala příšera s červenýma... Zadrž, babčo, já jim povím, jak vypadá. Má červené oči, veliké jako zrá jablíčka, škaredné sukovité prsty jako drápy. Jen jeden pohled na Nemesise bez kapuci by stačil, aby všichni Šmoulové strachy vyskočili z kalhot. No, zní to celé pěkně podezřele jako jeden z dalších dědových hloupých příběhů při táboráku. Musíme to táboření venku ukončit a šmoulnout se zpátky do vesnice. Snad už to zemětřesení brzy skončí. Já se nemůžu přestat třást, když si vzpomenu na tu strašidelnou historku o Nemesisovi. Jejda, promiňku, máku. Je to neuvěřitelné, jak důvěřivý může někdo být, když se tak bojí po vyprávění nějaké vymyšlené...
Co to je? Šmoulo, Tuti. Raději se podívám. U velikého šmouly to vypadá jako... Nemesis. Dívej se, kam šlapeš, kapucáči. Já vím, že s těmi nočními brýlemi ty malý modráky vypátráme. No tak pospěš, vrtochu, je na čase chytit si malou půloční svačinku. Nemesis se blíží, Nemesis se blíží. Jejda, a jsou tam hned dva. Dobrý nápad, Míšo. Uvidíme, jak budou kapucářům chutnat mé extra lepivé maršmoulouny. Dosuji, to být můj konec. A co se to děje? Hej! Hej, kdo zhasnul ty světla? Au! Vrtochu, ty noční nemehlo. Jejda, ten Nemesisův hlas zní trošku jako Gargamel. Vrtochu, ty malý modrý hadi nám utíkají. Jejda, je to Gargamel! Ale v jednu chvíli bych byl přísahal, že je to Nemesis. No, můj názor, dědo Šmoulo, je, že pokud jde o Nemesise, tak ti až moc pracuje tvoje představivost. Šmoulo, Tuti, možná mě trochu roztřásl ten ošklivý sen. Je tu něco mnohem horšího než tvá noční můra, co tu třese se vším kolem. To celonoční zemětřesení podemlelo celou vesnici, včetně našeho vzácného kamene dlouhověkosti. Vím o bezpečném místě, kde můžeme tu truhlu schovat. Dědo Šmoulo, ty tam doprav kámen dlouhověkosti a my půjdeme do domu matky přírody. Jen doufám, že ví, jak všechno to chvění a třesení zastavit. Můžeme tu truhlu převést na mém vozíku s kladkou. Počkej, já ti pomůžu, dědo Šmoulo. Nikdy se mě nezbavíš. Nikdy. To jsi ty? No jasně, koumák není dost silný, aby ti pomohl tohle odnést. Já měl pocit, že vidím Nemesise. Už zase on, prosím tě. Konečně volný. A teď? Najdu toho modrého starocha a kámen dlouhověkosti a šmoulové vymřou. Je to moje chyba, taťko Šmoulu. Bohužel jsem si poničila svoji zemskou hůlku a teď kdykoliv s ní zatřepu, třese se i země. U velikého Šmouly, rychle všichni šmoulové ke vchodu. Už jsme na bezpečném místě před zemětřesením. Očividně ne, koumáku. Rychle, Naďoši, musíme kámen dostat pryč spod těch stromů. Nemůžeme zastavit a odpočinout si. Ne, raději bychom se neměli zastavovat. Mám takové neblahé tušení, že je nám někdo velmi nešmoulozní na stopě. A obávám se, že je to Nemesis. Ale... Dědo Šmoulo, neříkej mi, že se bojíš páru malých myšek. Kšá! Ne, koumáku, bojím se jenom jedné veliké krysy. Nemesise. Pied de terre, já budu držet tu hulku v klidu. Voilà. No, bohužel, to asi nebude tak jednoduché, malíři. Nemám rád, když to není jednoduché. Existuje pouze jeden způsob, jak to opravit, taťko Šmoulo. Potřebujeme lepkavou mízu z lepkavce. Ale já nemůžu riskovat a s hůlkou hýbat. Tak tu mízu přineseme my, matko přírodo. Šmoulo, zní nápad. A ne, abyste se loudali. Jen jdi, Míšo. Já tady zůstanu s matkou přírodou a budu hlídat střeštěnou hůlku. Děkuji, babčo. Dědo Šmoulo, a tady bychom si nemohli odpočinout. Tak dobře, odpočinek si zasloužíte, ale já se poohlédnu po tom Nemesisovi. Nemesis, Nemesis, Nemesis. Vsadím se, že ta stvůra nikdy neexistovala. Můj názor je, že má děda Šmoula toho Nemesise jenom v hlavě. Lau! Hej, Kargi, vidíš to, co já? Jak bych ho mohl přehlédnout? Teď je Šmoula ve studené vodě a brzy bude v horké.
U živého Šmouly. To znělo jako Nemesis. Přiblížíme se k ním a dáme těm malým modrákům, co proto. Ale Gargi, ta cesta je hrozně kluzká. Možná si se mnou hrajíme staré unavené oči. Nemesis, jsi to ty? Ano, modrý staro. Jejda, co to bylo, dědo Šmoulo? Ať to bylo, co to bylo. Děda Šmoula řekne, že to je Nemesis. Nemesis! A co jsem říkal? Nemesis je v té vodě! Vrtochu, ty nemotornej nohatej poskoku! To není Nemesis, to je zase Gargamel. Zas Gargamel! A Šmoulujte pryč! Jejda! Možná, že už děda Šmoula vidí Nemesise úplně všude! Au, zase utekli a je to všechno tvoje chyba, Vrtochu! Vrtochu? Kdo je teda tenhle mokrej skrček? Mokrej skrček? Já jsem Nemesis. Vy jste způsobili, že mi ten modrý staroch utekl. Modrý staroch? Vy myslíte dědu Šmoulu? A co od něho chcete? Ten modrý staroch mi udělal tohle. Ne, prosím. Běžte pryč! Ne, dokud mi neřeknete, kde najdu Šmouly. Gargi by vám nemohl říct, kde najít, i kdyby na tom závisel jeho život. To závisí. To závisí. Dejte do toho všechno, co můžete. To tedy nebyl jeden z tvých nejlepších vynálezů. To ty otřesy uvolnili kolečka, ale za vteřinku je tam přišmoulám zpátky. A já se tady mezi tím porozhlednu. Možná má koumák pravdu, možná se mi to všechno jenom zdá. Ale... A nebo taky ne. Tamhle to je, Nemesisi. To je dům matky přírody. A ty tvrdíš, že matka příroda bude vědět, kde Šmouly hledat? Bez pochyby. Opravdu je to Nemesis. Tentokrát už mi všichni Šmoulové budou snad věřit. Moc si mi pomohl, Garga, Meli, a teď bych já rád pomohl vám oběma dolů z kopce. Tak, jako nový? Viděl jsem ho. Zase jsi viděl Gargamela? Ne, viděl jsem, Gargamel. Vždyť jsem to říkal, že jsi viděl Gargamela. To je ale klika, Šmoulové. Rychle, mladoši, do vozíku. Honem za jednohubkama na kolečkách. Držte si klobouky, Šmouláci. Teď už je určitě dostaneme, Vrtochu. Ty jestli nás dřív nedostane do zemětřesení. Vezme jízda, dědo Šmoulo. Gargamelovi jsme ujeli. No jo, ale taky jsme ztratili brzdy, držte se. Jenom doufám, že to bude fungovat. Máme štěstí, moje hůl je docela dobrou Šmoulou brzdou. Jejda, podívejte se na všechny ty lesklé kameny, To je ten nejšmouloznější kámen, jaký jsem kdy viděl. Dokonce se v něm i vidím. To je Slída, Nešíko, a tohle je určitě Slídová jeskyně. Ale teď není čas na sbírání kamenů. Musíme se dostat k matce přírodě dřív, než se tam dostane Nemesis. Je ve velikém nebezpečí. Ona je v nebezpečí. A co my? A co kámen dlouhověkosti? Musíme ho dát na bezpečné místo. Dokud je Nemesis na svobodě, žádné bezpečné místo není. Obávám se, že je to k ničemu, babčo. S touhle hůlkou tu zničenou zemi prostě nespravím. Potřebuji opravit tu rozbitou hůlku. Neboj, matko přírodo, až taťka Šmoula přinese tu lepivou mízu, budeš mít les krásný jako předtím. Já jsem byl kdysi taky krásný, ale pak přišel ten modrý staroch. Modrý staroch? Tak říká ten divnou z dědoušovi v jeho ošklivých snech. Neříkej mi, že jsi... Nemesis. Říkala jsem ti, ať mi to neříkáš a už vůbec ses neměl ukazovat. Moje tvář je moje neštěstí a vaše taky. Moje hůlka na počasí, hned mi ji vrať. Brrr,
Opust nás, ty pichlavej surovče! Bože, v mé hůlce na počasí je tolik síly, že by mohla zničit celičký les. Tohle by mělo tomu modrému starochovi dát vědět, kde mě má hledat. A tentokrát to bude jiné. Rychleji, vrtochu, rychleji. Musíme k matce přírodě. Ale tam je přece ta chodící noční můra. Přesně tak. A až ten škytající chuligán najde svoje šmouly, my tam budeme taky. Modrý staroch by měl být na cestě, takže já půjdu. Ale ne moc daleko. Taková zima. Co se to tu děje, babčo? Matko přírodo! Toho, kdo to udělal, bych moc rád dostal do svých rukou. Nemes. Tohle nebudu poslouchat. To je pořád Nemesis tohle, Nemesis tamhle. Stejně žádný Nemesis neexistuje. Kde jste? No, kdo myslíš? To je Nemesis. Takže moje nejhorší noční můra mě dostihla. Já se Nemesise nebojím. To bys měl. Všichni se bojte. Já se bojím. Pomoc! Nina! Já věděl, že se nemáme vracet. Ten ohavný zakapucovaný škytař se nějak rozčílil. Skvěle se rozčílil. Ještě nikdy jsem neochutnal šmoulo na nuk. Jinak být, Nemesisi, je to mezi tebou a mnou. Tebou a kamenem dlouhověkosti. Ty víš, že ti ho nemůžu dát. Kdybychom o ten kámen přišli, znamenalo by to konec všech šmoulů. Dáš raději přednost tomu, aby někteří skončili hned? Počkej, Nemesisi, vyhrál si. Vezmu tě ke kameni dlouhověkosti. Tak sebou pohni, ty modrý starochu. Řekl bych, že se vidíme naposledy, moji šmouláci. Tak nejdřív se s námi všechno třese, potom jsme mražený a teď je děda šmoula pryč. Co víc se může stát? Zdravím, malé, chutné, mražené lahůdky. Jejda, proč jsem se ptal? Kéž by tak Nemesis zmrazil tebe, Gargamely. Nemesis, ha! Ještě, že ten kapucatej zbabělec utekl, jinak bych mu musel pár věcí ukázat. Jo, já taky. Jejda, Nemesis je zpátky. Mami! Můj ty šmoulo, co se tu stalo, babčo? No, Nemesis donutil dědouši, aby ho vzal ke kameni dlouhověkosti. A já vás teď všechny vezmu do svého kastrolu. Mám vás. Homor, jestli se něco tomu kameni stane, tak je s námi konec. Musíme nějak Gargamela donutit, aby sledoval dědu Šmoulu. No, taťko Šmoulo, jsi připraven se mnou poobědvat? Teď už je to jedno, Gargameli. Už nemáme důvod, abychom žili, když přijdeme o náš diamant dlouhověkosti. O, ten diamant. Co? Jaký diamant? Tenhle diamant. Diamant, říkali jste diamant? A jak velký? Diamant dlouhověkosti je větší než největší šmoula. Jakmile budu mít diamant dlouhověkosti ve svých rukách, udělám si královsky modrou hostinu ze šmoulů. ale co s tím mám mraženýma, Gargi? Neboj se, ty se neskazí. Tak a jsme tady, Nemesisi. Kámen dlouhověkosti je tamhle v té jeskyni. Půjdu za tebou, modrý starochu. Šmoulo, tuti. Tady je ale tma. Doufám, že najdu to místo, kde jsem ten kámen schoval. Počkej, trošku ti na to posvítím. Teď už na to vidíš lépe? Ne, ale vidím na tebe. Snést pohled na sebe. To jsem předpokládal. Ach ty, zase si mě podvedl, ty modrý starochu. Musím získat tu hůlku, šmoulofidl, příliš pozdě. Za to zaplatíš, modrý starochu. Ty šmoulí stopy vedou tady do té jeskyně, Gargi. A tyhle velké ošklivé stopy určitě patří Nemesisovi. Gargamel? Mám tě, ty jeden starý modrý valoune, a teď mě doveď k diamantu dlouhověkosti. K diamantu? Ten modrý no? Staroch je můj. Už mám
Dost toho, jak se do všeho pleteš. Bon voyage. A co kámen dlouhověkosti? Je v bezpečí, ale my ne. Kam chceš jít, modrý starochu? Utíkejte, mladoši, on chce jenom mě. Jo, chci tebe, modrý starochu. Tak pojď a chyť si mě, ty nekonečná noční můra. Ty si chceš hrát, modrý starochu? No uvidíme, kdo vyhraje tentokrát. Tak pojď, Nemesisi, zkus mě trefit. Rád, modrý starochu. Už tu nezbyla žádná zrcadla, za kterými by ses schoval. Opravdu si to myslíš? Nevidím tě. To je zlé, minul si Nemesisi a teď je na čase, aby ses trošku zatočil ty. Možná raději nic. Tím se, modrý starochu, nikdy nebudeš svobodný, nikdy se mě nezbavíš. Notre démarche, tamhle to je Nemesis. Ještě nikdy jsem se necítil lépe, Míšo. To jsem moc rád. A co kámen dlouhověkosti? Říkal jsem si, že nejbezpečněji mu bude ve vzduchu. Upírka a jeho přátel. Skvělý tak, dědo Šmoulo. A teď rychle k matce přírodě. Máme tam ještě nějakou práci. Tak, to jí se šmoulí, že bude vypadat jako nová. Oho, úžasné, tačko. Teď můžu lesu vrátit jeho původní krásu. Páni! Já jsem konečně zpátky ve svém šmoulím normálu. Jejda, já taky. Poděkujte dědovi Šmoulovi, který přemohl svou noční můru a zachránil nás. Hurá! Hrdina! Každý Šmoula by udělal to samé. Děda Šmoula má a co Šmoul mě pravdu. A kdybych já, Šmoula Koumák, někdy Nemesise viděl, ukázal bych tomu zbabělci, zač je toho lachet. Řekla bych, že Míša dostal z toho všeho vzrušení tady nějakou příšernou škytavku. Velmi vtipné.